Zdravím solárníky, jsem zase tady s tou mojí bezva instalací pokusnou. Takže dle rad odborníků jsem vzal kabel ze sítě, takzvaný uzemňovací. Dotáhl jsem ho až sem a zapojil jsem ho ne do měniče, ale vlastně k těm spotřebičům, který jsou tím poháněni. Slyšíte ten měnič, co dělá za zvuk? Je to něco jako malej cvrček. Takhle začal cvrkat, co jsem to zapojil. Nenašel jsem teda žádný rozdíl v tom, že by to něco uzemnilo, protože třeba na rychlovarní konvici je pořád cítit to, co bývá cítit tady různě, jo? Že občas to jako zavrní. Kdo to má, tenhle ten měnič nebo tyhle měniče, tak to asi zná. A v podstatě to vůbec jako nic nezměnilo. No, jediný co, tak prostě jde z toho měniče úplně odporný zvuk. Jo, nekoukejte tady na to zapojení, opravdu to byla rychlovka, jenom abych to nějak dal dokupy. To bude ještě se předělávat celý. Ale chtěl jsem vám ukázat, co to dělá za ten hnusný zvuk. Jo. Další věc, co by to začalo teda dělat, předtím to nikdy nedělalo, dám nabíjet auto, teď ho tam schválně napíchnu. Já totiž mám auto v nabíječce a ono se furt vypíná, nechce nabíjet. Jo, vezmu, zapojím a nic. Tak jsem si vlez dovnitř. Co pak nám to tady hlásí? Jo, teďko nemáme ovladač. Ale že nabíjení není možné, vidíte. Jo? A vždycky, když ho nechám nabíjet, tak se za chvíličku vypne, hlásí to něco o nízkým napětí sítě nebo nízkým výkonu sítě. Jo? Což je samozřejmě nesmysl, protože sluníčko svítí jako blázen, měnič normálně nabíjí, nebo nabíjel ho do teďka vždycky normálně, ale co je tam připojení, tenhle ten kabel, to uzemění, tak už nenabíjí. Já vám to ukážu. Auto musím odemknout. Jo, vidíte, bliká červeně, hlásí to tu chybu, pořád není možné nabíjet, takže vytáhneme, zkusíme znova, teď on cvakne, tady taky cvakne, jo, blikla tam, že byla přítomná zem, už přítomná není, a v podstatě to začne nabíjet, jo, a během několika minut, možná i dřív, se to zase vypne. Já vám to ukážu, až to udělá. Jinak takhle to vypadá na měniči. Jo, výkon nám stoupnul. Napětí baterie taky. Vidíte, panely dávají. Jo, na to lítá, protože jsou baterky plný, ale panely dávají prostě přes 3 kW, takže výkonu máme na rozdávání. Napětí nám to taky drží. Vidíte, jo, output 230, tady to ukazuje 228. Jo, takže tam bych problém neviděl. No, ale stejně se to autíčko za chvilku vypne, přestože i ty baterky jsou plný, jo, 54, 58, tak to tam lítá. To už je takový, aby se neřeklo, ale prostě má to nějaký problém. A furt to takhle krásně vrčí. To je fakt hrozný zvuk. Vidíte to, jak to kleslo, ten výkon? Je to asi stoupné. Jo, přitom to auto by mělo brát zhruba nějakých 1400 W. Jo, těch 12 to tam běží normálně, to je filtrace, nějaká sušička zase, jo, ale tady nám to prostě od té doby, co je tohle připojení, tak nám to zlobí a dělá to takovýhle příkusy. Počkáme, až se v tom autě vypne. Tak, zrovna to zabimbalo. Jdem se podívat. Přerušení nabíjení, příliš nízký výkon sítě. Takže, vidíte, autíčko se přestalo nabíjet. Tady by mělo blikat snad i červeně, jo, no to bliká, asi to není úplně vidět. Tady svítí sluníčko jako blázen, takže zkusím ten kabel odpojit bláznivej a myslím si, že to přestane tady to zlobení. Ještě jsem si říkal, že by mohlo být zajímavý, co tam vlastně mezi tím teče za nějaký napětí, jo, nebo co tam je za napětí, ne, teče, tam tečou proudy, že jo, takže zkusíme něco poměřit. Tohle to je výstup z měniče. Jo, vidíte, 220, 230, podobně jako tady, ten měřáček není ideální, ale těch 230 V, to by to mělo mít, takže paráda. Zkusíme teď mezi jedním drátem a tím uzeměním. A podívejte, 86 V, nevím, jestli to tam má být nebo ne, těžko říct.
No a koukneme se dál. Mezi modrým. Takže mezi modrým a žlutým. A podívejte, 200 voltů. To tam má být. No, asi jo, teda podle tohohle. To tak vypadá. No, zajímavý. Jo, každopádně určitě to teda má nějaký vliv a i přes tenhle ten drát je to spojený s tím měničem. Jo, to znamená, že to uzemňuje i ten měnič a proto on dělá tenhle ten divný zvuk. Já to teď teda fakt odšroubuju a uvidíme, co to bude dělat. Kabel je fuč a je ticho. Žádný cvrčci, žádný lítání napětí. Jo, a je prostě klid. To mi řekněte, co to je. Jo, tady si to připojím. Slyšíte to? Cvrček. Odpojím. Ticho. Připojím. Cvrček. Jo, jdu tam i skřičky nějaký. Odpojím. Ticho. Tak, jsem zvědavej, kdo mi s tímhle tím poradíte. Co, kam to mám teda připojit jinam, aby to tohle nedělalo, protože já samozřejmě tady žádného cvrčka nechci. Nehledě na to, že opravdu podle mě to tomu měniči nedělá dobře. Jo, zvlášť, že jsem viděl prostě, jak lítá to napětí baterky nahoru dolů. A tajně doufám, že to něco neposílal někam do té sítě po tom kabelu, jo. Protože z toho mám největší hruzu a proto nechci mít nic společného ze sítí. A připojit tady to ze sítě k tomu měniči je podle mě úplná kravina. Schválně dám nabíjet to autíčko zase, chudáka. Cvak, cvak. A už nabíjíme. Paráda. Jdeme na měnič. Tak, vidíme, že nemáme ovládání, což nám teďko nevadí. Ale vidíme, že se to krásně nabíjí, jo. Normálně žádná chyba, píše to, kdy to bude nabitý. Úplně v pohodě. Takže tam bych chybu nehledal, jo, a čekám, že teď už se to nevypne, prostě doteďka mi to nikdy nedělalo, až po tom, co jsem tam připojil ten drát z toho uzemění, který teda mi tam dělá ten hrozný zvuk a myslím si, že celý to tam nějakým způsobem kazí, jo, nevím, co to bude dělat, uvidíme, koukneme na to. Vidíme, výkon se nám zvednul, napětí baterek tak nějak v pohybu, ale to už je běžný, vidíte, ten výkon panelu je dostatečný, jo, na ten odběr dokonce přes 3 kW úplně v klidu, takže tam problém určitě nebude. No, nechám auto nabít, pošlu vám tam tohle video a čekám na vaše nápady, jak to teda celý mám uzemnit v ostrovním systému, když tahle potvora mi tam dělá takový odporný zvuk. A myslím si, že to fakt jako není dobrý k tomu moji připojení. Ale třeba mě vyvedete z omylu a třeba je to normální, že to takhle hnusně vrčí a podle mě to tomu ubližuje nějakým způsobem, jo? Zvlášť, když mi to teda ani nechce nabíjet to auto, že to píše, že to má nějaký problém. Fakt je to zajímavý, takže čekám na rady. Díky a mějte se.